mít furt zaplý a teďka jsme se šli podívat na naše super bydlení, ale nějak nebylo k nalezení. Takže nevíme, kde bydlíme, no. Vlastně proč jsme nejeli sem? Došli jsme nahoru a pak jsme šli dolů, protože neuměl odemčit dveře. Čau hoši, je tady tak minus 10 stupňů, jsme v Lipsku na Dreamhacku. Právě jsme vyhráli wildcard turnament v LoLku a postupujeme do hlavního turnaje. Pojďme si ukázat, kde vlastně Suba bydlí. Je někdo doma? Tady je první koupelna. Tady je nejhezčí pokoj. Zabrali si ho ty dvě největší svý. Denny Gajky. Denny si tady jede kvalitní hudbu. Denny, jak ses vyspal? Nic moc. Denny cosplayoval večer Bane'a. Měl masku a jel si. Jaky, ses vyspal dobře? Tady bydlí náš Suba stav. Tady je zbytek hráčů. Tady je naše druhá koupelna se sprchovým koutem. A tady máme výkonné ředitelství týmu Suba a jeho kuchyni a krásný výhled. Jako bylo by to lepší v létě, že bychom tady mohli chillovat na verandě, ale i tak je to dobrý. Mega dobrý.